Výborně. Tady Cibo na Slovensku nemáš, jo? Takže to musím říct já, jo. Tak, jako. Takže potlesk. Cibo, Že nedáš. Nedáš. Pojď, makej! Pojď! Pojďme, zabereme. Podíješ si. Pojď! Pojď, makej! Opakování. Pojď. Hop, 11. Pojď! Máš šancu na prvé město, pojď. Pojď! Skupině, hop. Pojď! Zaber! Pojď! Zaber! Makej! Zaber! 13. 12, stále. Pojď! 12, pojď. Pojď! 13. 12. Takže bez stresu. Poslední soutěžilské kategorie do 75 kg. Pojďme trošku podle. Makej! Pojďme, Daniel. Krásný side to side muscle, prechod. A frontík. Straddle front, priťahy. Straddle front, pull-ups. Daniel je mladý závodník, ale naozaj s vynikajúcim talentom. Úžasné. A hore. Dips. Behind the bar. Close grip muscle up. Pojď! Muscle up na úzko, s úzkým uchopom je veľmi náročný naozaj. Daniel stále si ide svoj set. Ešte 30 sekúnd. Pojď! Krásne na slavu, opäť čistota. Úplne v pohode s Makej! prehľadom. Opatrne. Jemnejší si set. A side to side pull-ups v závere. Pekný set. Výborne, takže ďakujeme, Danielovi. pojď. Nikde nedávej rozhovor. Hop, Radunat. To je ono. 8, 9, 10, 11, Pojď! 12, propínej, 13, pojď, 14, Pojď. unbroken, 15, 16, 17, pojď, Pojď! 18, 19, Pojď! Makej! 20, Pojď! 21, 22, pojď, Ještě dáš! 23, opleč, pojď, 24, Makej! pojď, Dani, hop, Pojď! nahoru, jo, 24, Pojď! pojď ještě, Pojď! Pojď! super.